Přátelé, já vás zdravím. Jak jsem byl dneska v Ličau, tak kdo jste už koukal na videa, tak jsem kromě hradu a kostela fotil ještě Bilu a tu jsem fotil proto, že jsem si tam byl koupit vodu nějakou, abych měl pití a rakouskou vodu. A přemýšlel jsem samozřejmě, viděl jsem tam ty piva, ale oni tam jako nic neměli, co bych neznal, jo? Protože já se rakouským pivům už věnuju docela dlouhou dobu, takže toho znám fakt hodně a zrovna v téhle se byle neměli nic, co bych jako řekl, to neznám, to chci zkusit, jo. A taky jste si, jestli jste na to koukali o té byle, tak jsem tam říkal, že prostě prochodil jsem celý Ličau a vůbec jsem nenašel jiný obchod, což mě docela šokovalo, jo, protože zas tak malý městečko to není. Ale opravdu kromě té byly jsem tam nenašel nic a tak jsem potom říkal, no a tak abych do toho baťohu něco dal, tak už jsem dlouho neměl Cvetler, jo. Tohle je navíc, koukám na etiketě, exportní ležák. A protože jsem šel, ta cesta vedla víceméně hodně po silnici a tak jsem zkoušel občas, že ho mávnout na nějaký auto a Češi se vraceli do Čech a obili mě obloukem. Potom jsem říkal, tak já zkusím mávnout na rakouskou SPZ-ku. Oni měli dokonce českou škodovku, že jo, Rakušáci. Neuměli teda ani slovo česky, ale z nějakých důvodů, já jsem nevyzvídal, jo, jako z nějakých důvodů se jeli podívat do Nový Bystřice. No tak jsem říkal, tak to vás asi poslal pán Bůh, jo. Protože, že jo, tady už jsem nějaký den na penzionu v Nový Bystřici a díky tomu stopu jsem si to pivo mohl otevřít, ani jsem ho nemusel dávat do lednice, protože bylo celou dobu v lednici v té rakouské byle, takže teďka ho mám tady. Je to ještě docela studený. Není to samozřejmě už tak studený, jako když jsem to vyndával z té ledničky, jo, ale studený to je. Tak zkusíme ten Cvetler. No ale tohle není úplně špatný. Já se schválně podívám. Ten kamera moc neostří, co? Možná teď se mi to povedlo. Soukromej pivovár. Oni, Rakušáci, hodně dávají důraz na to, že to je soukromý. I když trošku zbytečně, protože my víme, že v Rakousku je soukromé téměř vše. Tak tady jste se taky žádný zajímavý informace nedozvěděli. Takže jo, já si to jdu v klidu dopít, říkám tohle patří k tomu lepšímu, co jsem jako z těch marketů rakouských ochutnal. Takže to je ode mě všechno. Lidi, mějte se krásně a čau!